Kámo, byl jsem v bytovce u rodičů a já jsem si, kámo, zaplatil od sebe odbytu do Německa, do Legolandu, limuzínu, tam a zpátky. Jako fakt, jaký to bylo? Libový, kámo. Kolik to stálo? A tak jako, ten není důležitý, ale zase jo, zrovna. Já se s někým hádáš a ty, mám Mercedes. Jo, já mám, kámo, víš, co můžu říkat? Že mám Slavíka českýho. To máš, no kámo, je to těžký nebo je to lehký? To nebyl beef, to byla kámo, kámo úplná... já hrozně cením Moona, že neudělal nic, kámo, a úplně ho to rošlapalo stejně. Kámo, ten Moon si se dělal doma a najednou ti lidi ho takhle rošvihali. Ne, já myslím toho Doktoma, že jo? No však toho Doktoma, vole, ne Moona. Prostě jsem spál v posteli, bylo otevřený v okno a tam prostě byla žaluzie, prostě se, teda žaluzie, závěs a prostě se chvěl a prostě jsem tam viděl, kámo, postavu, jak takhle čumí a kouká na mě. A nebo to byla paralýza možná. Jako a mohl se zhejbat nebo ne? Dámy a pánové, dříve než začne podcast, chci vám připomenout svůj slevový kód Vláďa6c. Tento kód uplatníte na e-shopu Jabko Levně, kde prodávají iPhony a všechno v prémiové kvalitě. E-shop Jabko Levně je můj generální sponzor tohoto podcastu a my mu moc děkujeme, takže nabíhejte, dejte follow Adamovi Borikovi a co víc, je to šéf tohoto e-shopu, může za něj zaručit a všechno, co tenhle e-shop vybudoval, je neskutečný. Takže nabíhejte, zkuste můj slevový kód a my pokračujeme podcastu. Jak se říká, jabko nepadá daleko od stromu. Jabko Levně forever, baby! Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze série Vláďa Kadlec Experience, že než začneme, všichni víte, že tyhle epizody jsou naprosto zadarmo, žádné hero. My máme peněz dost, takže my vás chcem občasnit tímto contentem zadarmo. Jediná věc, co chci, abyste dávali odběry a lajky, to je jediná věc, co tyhle milionáři chtějí, je to tak? Je to tak. Je to prej. A ty, pojď trošku přízem já, multimilionář. Kámo, ale máme se dobře, je to tak? No, máme se dobře, no. Kámo, máme love, že bychom si mohli stříkat do toho jistra. Kámo, ne, mohli bychom si s těma prachama vytřít a ti lidi. A já, prdel, dělal si srandu. Já jsem, kámo, třeba včera jsem neměl kapesník v autě, jak jsem se vysmrkal do litru. Kámo, já normálně ne, si jsem neudělal, tě... Já jo. Brácho, každopádně chci jenom říct, že tyhle epizody jsou zadarmo, chci jenom odběry a lajky, nic víc a je tohle je můj host Porty.cz, a.k.a. Portykong, a.k.a. Porty Minecraft YouTuber. A.k.a. 17 Porty LP, ahoj. Ahoj, Porty, jak se vede Porty? Jo, vede se dobře, přestěhoval jsem se do Prahy teďko na korát, takže... Kámo, za kolik platíš nájem? Hodně, ale nebudu to říkat. Můžu tipnout? Ne, nemůžeš. Kámo. Já to jen tipnu, ne. 20 tisíc. 20 tisíc? 5 korun. 20 tisíc, 5 ne, korun? Ne, vole, 20 ne, jako, ale... Krat 3,5. Proč jsem se odstěhoval do Prahy? Dočasně. Proč? Já mám v plánu různý... Já jsem to říkal už někde, já mám v plánu projekty, který... Ale můj tata říkal. Tak je bytí do Prahy. Kámo, co novýho, ty jsi přistěhoval do Prahy, proč, vole? Ty jsi byl v Mladý Boleslavi, ne? Bydlel, no, celý život ne, rok a půl jsem bydlel v Ostravě, ale odstěhoval jsem se do Prahy. Už jsem to někde říkal, já mám v plánu projekty a potřebuji být v Praze kvůli ostatním tvůrcům. Protože, kámo, tvůrci ti nedojedou nikam. Jako ty jim řekneš, že jdu tady do Boleslavi půl hodiny od Prahy. A je pravda, že budeš chtít jako, vole, pracovat s Agrelusem? Kámo, když si říkáš, že jste bratranci, říkal jsi to, kámo. Sourozenci, vole. No. No. A jak to, že to nikdo neví? Já tak nevím, vole, tak prostě každý si děláme, jako máme každý jinýho tátu, jinou mámu. Jako, a jako reálně, jak dlouho, jako by, protože by to bylo nějak jakoby přeskoleno, ne? A jak dlouho, jako tak už o tom víš? Máme společný dítě, teda sestru. No, a jako je kolik? 6. Ty vole, A jako bídáte se někdy třeba na svátky nebo tak? Na svatbě jsme se viděli na jeho. Pak? No. A co? No s tou sestrou se vzdával. A jak kolik myslíš, že stalo na svatba? Milion. No a co novýho, kámo? Řekni mi ještě, co novýho, jako co se tak děje ve tvém životě? Ty jsi rozešel. To je pravda, to už si ale dával na stories. Ne, nedával. No ale i nějaká jiná holka dávala srdíčko, to nechci rozebírat. No. Ale rozešel ses. Jo. Jaký to je? To skončilo. Jako jsi s tím v klidu? Jo, jsem. Neskončilo to nějak vyhroceně, takže dobrý. Já vím, ty jsi říkal, vlastně, jako, že za mě to byl jeden z nejlepších rozchodů ever, za mě nic se nestalo. Jako. No jasně, tak jako protože já jsem to, hele, za prvý, já dělám, co dělám, takže nikoho vlastně jakoby na Instagramu nebo někde tady v tom... Jako nechám ti škůl. Prostě v kontroverzním, kámo, jako světě internetu nikoho nezajímám, vole, já jsem v klidu, já si točím svoje hry, vole, mám to v vole, jsem v klidu, vole, víš co, sice potom podcast se mnou má, vole, 5 views, ale... Jako ne, kolik má ústejka dost? Já nevím, já jsem na to nekoukal. Kámo, to je třeba věc, kterou já nedokážu. A nedokážu na sebe koukat v podcastu nebo ve v cizím videu. Já ale říkal jsi, že na podcast jsme točili v PBNku, tak na to se skoukal. Jo, no to jsem si zapl. No, koukal jsem na to, kámo, a od půlky tam nebyl obraz. Nebo něco tam chybělo. Ty jsi to pak smazal, nebo co? Takže ale tak mi řekni, jak ti potom je. Je to nový život teď? Jo, je to tak jako, je to nový život, no. Je to zvláštní, hrozně rychle ten čas utíká v poslední době.
A jako vím, že je to furt mladý věk, ale je mi 25 a už se prostě cítím, kámo, že jako nemůžu čekat na všechno. Jako v 15 mi bylo všechno jedno, v 16, v 17, v 18 a teď už 25 a takový seriózní číslo. Kámo, já měl ve 12 v p***. Kámo, jak vzpomínáš na kempy s youtuberama? Já tady vždycky řeším s každým tím youtuberem, co byl, tak jsme vzpomínali na to, jaký to bylo, vole. No, tak já jsem byl, hele, já jsem ta generace youtuberů až po vás těsně. Jak jste byli vy, že jo, Steak, ty, Vaďák a tak dál, tak já jsem byl ta generace až potom. Takže já jsem to jako úplně nezažil. Ale chat taky jsi tam jezdil, ne? Jo, jezdil, ale já jsem byl vždycky ten, co nekalil. Já jsem nehulil nikdy, nepil nic, jako doteď nepiju. Já jsem si v životě opil tak 3x, 4x. A jako co hulení? To si, měl jsem to párkrát, ale prostě nevím, nějak mi to jako nesedne, nemám, nesednu si a nezahulím si prostě. Jako není to tak, že si řekneš, že já se asi ubalím a zrujnuju se na m***y. No, ne, ne. Jako nikdy jsem si zatím neřekl, sám jdu se zhulit, vždycky to přišlo tak jako samo, anebo poprvé ze zvědavosti, no. Já jsem si poprvé zhulil třeba 18 nebo v 19. Je až. Taky v 18, 19. No, něco takového. Ale jsem to drželo několik let. A já furt. Jak jsi přijal k nám do bytu do Tosku, jak jsme tam hulili a ty. Co? Jak jsi k nám přijal, my jsme tam furt hulili na tom bytě, vole, že ne, s Péťou. Jo, ne, to bylo, nebylo s Péťou, jo, bylo to s Péťou bylo vlastně. S Péťou. Tam to bylo hrozně zahulený, no a potom i s Datlem. No, ale s Datlem taky? Jo, to jsme byli u tebe tam v tom bytě, to jsi byl ještě před tím, ještě než jsi bydlel tady vlastně, teďkom v tom minulém bytě. Jo, na Groši, no, tak tam bylo... Ten by taky zažil pekla. Kamu, ty jste přišli jste k Vláďovi do studia, podle mě to byl tady ten stůl, on tam měl stůl, tam měl prostě MacBook, kraviny a měl tam prostě rozbalenýho jointa neubalenýho, prostě všude si mu válili palice. Jako jo, bylo to krutý, my jsme tam měli, vole, nejvíc jako úplně hrozně moc modelů, ale ti typci nám je dávali, vole, protože nás měli rádi, že jak nám furt oni, doufám, že vás to zhulí a Petr. No, to jo, to jste si museli užívat, jinak to podle mě nikdo neví, a teď nevím, jestli jsme to řešili spolu v tom podcastu, v tom PBNku, kámo, ale my jsme měli, ty, já a Petr, jsme měli bydlet v baráku spolu, pamatuješ si to? Jo, ale nechal, proč to nevyšlo? Kvůli tomu, že jsme se odstěhovali, že jo, sám jinam. Do Ostravy kvůli ty holky. A Petr mi to, kámo, pak hrozně vyčítal, jako Petr pak, jako, že tam štěstí nenajdu, kámo, a měl pravdu, ale. Kámo, měl, že jo, a sralo tě to, když pak se to... že měl štěstí, teda že měl jako pravdu. Ne, jako jestli mě sralo to, že jsem se neodstěhoval s váma. No. Asi mě to nesralo, mě to dalo jiný věci, víš co zase. Ale bylo by to, teď už je kam pozdě, teď už každý žijeme svoje životy a už je to takový, nevím, jako už jako by to... love máš, takže se nic nestalo. No jo, tak kámo, mně se hrozně líbí, jako ty peníze vidíš pebe všem, že love jsou důležitý. Kámo, ne, nemám, ale je to za mě důležitý. Peníze jo, jsou fakt důležitý. Jsou, je to prostě svoboda. Tak máš Mercedes. Mám, no. A tak jako ten není důležitý, ale zase zrovna. Já se s někým hádáš a ty, mám Mercedes. Jo, já mám, kámo, víš, co můžu říkat? Že mám Slavíka českýho. To máš, no kámo, je to těžký nebo je to lehký? Jakože ta cena. Jako získat je, anebo... Ne, jako získat to bylo easy, vole, no, to bylo, vole. Ale jako materiál, jestli je těžký. 4 kila to má, myslím. Jako fakt? A tak to není zas tak těžký, 4 kila nejsou moc. Ale není to z pravýho zlata, že? Jo, je. Kámo, 4 kila zlata jsem vyhrál. Kámo, kolik by za to bylo? Ranec. Třeba 4 míče, ne? Já nevím, ne, to ne, vole, kolik stojí kilo... Pojď se, kolik stojí kilo zlata, pojď se na mobil, mě to zajímá. Kamo, kilo zlata stojí necelý 2 miliony. Tak ty jsi mi řekl, že jsi měl jednou koupil, vole, 200 bitcoinů, ne? No, ještě v době, kdy stály, vole, 20 euro. No, a ty jsi prodal za kolik? Já jsem si za ně koupil pizzu. To je jeden týpek taky. Takový neznámý příběh. To je právě ono, že o tom mluvím. Kamo, řekni, co tak, jak vypadá tvůj den? Pojď ty vypadá, ty jenom točíš, kámo, jak chodíš na večeře do fitka a auta. Ty nic jiného netočíš, vole, na Instagram. Nic jiného nedělám, je tady vodopád jinak, čeho vodopáde? Můžu ne, ukázat ne, ne, kámo, nech ho bejt. Ne, nekoukej na něho, vodoběž pryč. Nekoukej, kámo. Ne, jako fakt, jak vypadá tvůj den, reálně. Hele, takhle průměrný můj den, nebo den, kdy něco dělám, tak vypadá tak, že teďko, jak bydlím v Praze, tak já se ráno probudím, něco dělám a pak jdu spát. Jakože nemáš tam fakt ne, nic. Ne, ne, mám, hele, já jsem si udělal harmonogram. Protože mě hrozně mrzí to, že nevyužívám svůj čas úplně na maximum. Já v době, kdy jsem v roce 2016 chodil do školy, do toho jsem točil videa, do toho jsem chodil na hokejový trénink, do toho jsem měl jako nějakou svoji seberevoltu, já jsem chodil prostě běhat a chtěl jsem hrozně zhubnout. Takže já jsem svůj čas využil úplně na maximum, ráno jsem vstával na praxe každý den nebo každý druhý týden od pondělí do pátku. A měl jsem prostě týden, kdy jsem třeba každý den spal jenom 4 hoďky a vyspal jsem se jenom o víkendu. Jo? A tomu ještě jakoby jeden den o víkendu byl zabitej, protože jsme měli hokejový zápasy každou sobotu nebo neděli vždycky. Jo, ty zahrál jakou voletu pozici v hokeji? Já jsem byl pravej zadní back, ale jako hrál jsem ve finále pak úplně všechno. I center jsem byl, i křídlo, ale vždycky na té pravý straně jsem byl. Hlavně brankáře. No, to jsem ne, to brankáře ne. Hej, chtěl bys vidět brankáře nikdy, kámo. Jako bejt? No. Asi ne, ale kámo,
jako jsou brankáři třeba, který jsou jako mega jako populární, jako i český, že máš Haška, vole. Víš, no, jestli, ale to je hodně... Jestli ti jde jako o tohle, chápeš? Jenomže mě jako přijde, že to je nevděčný. Já bych ani neřekl jako nevděčný, jako když máš, takhle, co by mě by sralo, kdybych, kamo, mě si líbí, jak skáčeme z téma na téma, no, jsem normální tady, na otázku. Ten normální. Ten brankář musí být hrozně ve schýze, když třeba jsou nájezdy, tak to, kámo, všichni čumějí na něj prostě. A on, když ten gol pustí, kámo, tak se musí cítit hrozně provinil, že to dojebal, že on za to může, víš co. Tak to bych nechtěl být už jenom kvůli tomu, že, jak říkáš, no vlastně nevděčný, no. Ale ve finále, když to chytíš, tak se cítíš jak boss, že jsi vyhrál zápas. To jo, vole. Takže to má prodej proti. Každopádně, když se vrátím zpátky k tomu, jak vypadá ten můj den, tak já jsem si udělal harmonogram, protože jsem za posledních x let jakoby ten čas nevyužíval do maxima. Já jsem každý den stihl natočit x videí, jít do fitka, zaběhat si a tak dál, ale stejně mi zbyla hromada času, kámo. A já, co teď konek bydlím v Praze, tak když pominu věci, které teď řeším, nějaký jako projekty, jako na YouTube trochu větší a tak dál, tak já vlastně se ráno probudím. První, co většinou během dne dělám, je, že si jdu zaběhat, anebo že jdu do fitka. Já kolik běháš? 5 kilometrů každý den. 5 kilometrů a běhám zhruba 12 až 14, jako rychlost. 12 až 14 kilometrů za hodinu běhám. Jako já jsem... Cože? 12 až 14 kilometrů za hodinu běhám? No, tak jako to uběhneš Hele, když běžíš 12 kilometrů za hodinu, tak to uběhneš za 25 minut, těch 5 kilometrů. Za kolik? Za 25 minut. 30, no. Ne, 25, jako 12. Kámo, ale to jsou šíleně dobrý časy. Jo, je to dobrý, já jsem, kámo, běhal od roku 2016, jak to říkám, pak jsem měl v období, kdy jsem mega přibral, protože jsem žral sračky a neměl jsem úplně dobrý život. Takže ty za hodinu zaběhne 14 kiláku. No a vlastně jo, no. Když běžím těch 14, ale já ne po každý běžím 14, já si vždycky regulárně vybírám. Regulárně hodina času. No, tak asi bych uběh 14, nebo jako kdybych se fakt kousnul. A dopomohl si něčím, tak jo. Hej, a máš třeba... Hej! Kámo, co to je za nestvůru s kurvou? Jsem říkal, že nechci mít otevřený okna. Kámo, to je nějaký mega velký on tady chcel, kámo, on mě bodnul. To je v pohodě. Kámo, je v pohodě tady nějaký takovýhle brouk se tady klepe. Nemáš tu aplikaci... kde Sony? Sony, nebo co? Ne, aplikaci na běh? Na ekrán něco. Já mám nový mobil, já jsem včera rozbil telefon, takže mám nový, takže tam nemám nic teď. Ani tam taková náhoda. Fakt jsem ho rozbil, kámo, já tam mám tu, že jo, tapetu obyčejnou. Jo, v pohodě, no tak to je dost, kámo. To jsou moje aplikace všechny, co mám v mobilu, tohleto. Kdyby tam bylo p***hub a jenom p***ty. Já to ale nesleduju. To jsem dostal v iPhoneu. No, přestal jsem to sledovat, ale. No a ty jsi hodně, vole, to i cvičil, ne? Jo, takhle já mám v období, já jsem nikdy necvičil, protože jsem chtěl jakoby být nějak jako fitnessák nebo něco, to asi jako většina lidí cvičí jenom prostě pro ten svůj dobrý pocit, protože chtějí nějaké kusy udržovat a tak to mám já mám prostě rád hrozně jídlo, takže abych se nemusel tolik omezovat v tom jídle, tak prostě běhám, cvičím a dává mi to nějaký dopamin, no, co mi jiný věci nedají. Jako ono, nechci, aby to vyznělo tak, že si myslím, že to vyřeší tvoje psychické problémy, ale přijde mi, že ti to tak jako trošku ti to tu mysl tak jako, dejme tomu, jako pročistí. Když prostě chodíš, když se věnuješ i tomu fyzickému tělu, když chodíš cvičit, chodíš běhat, mě to třeba pomáhá. Že víš, jako, že tam jako přemýšlím, dáme to ten dopamin a jsem dobrý. Já si třeba, kámo, myslím, že lidi by měli cvičit, jako samozřejmě lidi, kámo, nejhorší, když někdo řekne, mám deprese, a někdo si řekne, tak bych zvedal činky. Kámo, pefa p***a, to neuděláš nic, že jo, vole. Jako, že měl jsi někdy deprese, myslíš si? Ne, nikdy, netroufám si říct, že jsem měl někdy deprese, určitě ne. Že jsi neměl, jako, že jsi byl fakt Byl, ale neměl jsem deprese, to mělo důvod, že jsem byl v píči. Já mám snad první člověk, co to tak řekne, to je krutý, vole, že aspoň dokážeš... Měl jsem špatný životní období, ale nebyla to deprese, kámo, kdyby to byla deprese, jak to nevyřeším tím, že prostě se nějak jako postavím, nebo že se nějak jako oklepu, že jo. Tohle musíš reálně řešit, no. Ono každopádně, můžu se vrátit k té otázce, jak se mě ptal na ten, jak vypadá můj den, že my jsme vždycky od toho odběhli. No tak já jsem si, kámo, udělal harmonogram a já jsem si nastavil to, že každý den natočím 2 videa na hlavní kanál, každý den natočím 2 videa na herní, já mám herní kanál, pak mám hlavní a mám to vlastně takhle nastavený s tím, že teďkon to ale tak jako nemám, normálně můj běžný den takhle vypadá, když jsem byl první měsíc v Praze, tak to většinu dní takhle bylo, všedních dní. Ráno běhat, nebo cvičit, nebo v oboje kolikrát i, potom točit ty videa, pak jdu někam jakoby na oběd a pak se ten den vždycky odvíjí podle toho, co tam mám zrovna připravený. Budu na nějakou schůzku nebo něco, přemýšlím, co bych tam ještě mohl dát, nebo se s někým domluvím, jakože půjdu ven, jo, jako s někým, s kým jsem se dlouho neviděl, nebo tím, jak teďko bydlím v Praze, tak jako občas jezdím jako za rodičema, jako se s nima jako pokecat, nebo prostě vidět se s nima aspoň, většinou když jezdím do fitka, tak já jezdím jako do Boleslavy furt ještě, protože tam to fitko mám mega rád. Marvel Gym, shoutout,
Tak to je... Čarou Marvel Gym, nejlepší gym v Praze. To je Boleslavy. Kam, kdyby to bylo v Praze, kdyby to bylo fajn každopádně. A co je na něm tak dobrýho? Já jsem, za prvý jsem na to zvyklý, na to fitko, jsou tam lidi, jako co tak jako trochu od vidění znám, takže se tam cítím dobře. Zároveň tam vlastně, tam přijdeš do toho fitka a cítíš se tam prostě, jako tam jsi vítaný, víš, že tam jsi jako doma. A já jsem byl v Praze, kámo, Datel, byl jsem s Datlem ve fitku, on řekl, kámo, vezmu tě do nejlepšího fitka v Praze, za mě do Aqua Palace, kámo. To mi nepřijde jako dobrý fitko. No kámo, já tam přišel a víš co, já řeknu, že chci umíchat nakopávač, nebo pumpu, nebo něco. A, nebo ne, že chci umíchat, že chci nakopávač. Kámo, ona prostě přijde, mrdne mi tam sáček s tím agresem, vole, nebo s něčím a já na to čumím a říkám, a v čem si to zamíchám? A Datel, ty nemáš vodu, ty jsi neobjednal vodu? Já byl jakože, ne, kámo, neobjednal. A kámo, dala mi tam skleničku, vole, dali mi tam, vole, petlahev, kámo, s vodou. A já jsem to tam prostě musel nějak jako uškvrdlat, víš co. Já vím, že možná je to zní rozmazleně, ale prostě já jsem na to nebyl zvyklý. Já jsem, když jsem poprvé začal chodit do fitka, tak jsem začal chodit do tohohle konkrétního, do toho Marvel gymu. Takže já jsem na to od začátku zvyklý. Já jsem nevěděl, že existuje cokoliv jinýho. A fakt jsem byl zklamaný, jako, hrozně si toho vážím, kámo, toho fitka, jako extrémně. Jo, ale jako je to přijde jako normální, není to úplně kdyby ty Aquaplas vás, kdybyste úplně rozhodl. Ne, jako to fitko, takhle, tohle se mi na tom nelíbí, prostě je to komerční fitko, no. Jako takhle, jsou tam, to fitko vypadá hezky, vyfotíš tam hezkou fotku na Instagram, jako zacvičíš si tam asi dobře, je tam ranec strojů, ale jako tady ten přístup, mně se to nelíbí, prostě působí to, jako kdyby si šel na veřejný koupaliště. Hmm. Víš, je to hrozně takový, nevím, má to takový divný vibe. Necítím se tam dobře, jednoduše řečeno. Ale někdo mi doporučoval Next Move a ten je kousek ode mě v Holešovicích, takže přemýšlím, že zkusím zajít tam někdy, no. Ale když se vracím do toho fit, když jako jezdím do toho fitka do Boleslavy, tak občas takhle jakoby jedu za rodičem a tak, ale vesměs vlastně jako můj den nebo náplň mýho dne je většinou od rána. Já se budím brzo, nebo brzo. Na nás youtubery se budím docela brzo. Já se každý den budím mezi 7 až 9 hodinou. Nikdy se nebudím pozdějc. Já můžu jít spát ve 4 ráno, já se vždycky probudím nejpozději z 9, protože mám nějaký biomechanický hodiny a prostě se probudím. Já se budím třeba v 6:30? Jako takhle brzo ráno? No. Hustý. Kolik budíš spát? V 11, ve 12. Taky chodím něco takovýho, no, v 11, nechodím, 10 možná. Už nechodím tak pozdě, snažil jsem se to zlepšit, vole. No, jo, kámo, nej to nejhorší, když chodíš spát fakt pozdě, tak pak máš vlastně prostor na to myslet, bejt sám ze sebou máš prostor. A nemůžeš si jako s kýmkoliv psát a prostě tak, je to, jako přijde mi, že to neprospívá tvým psychickému zdraví, když ponocuješ. A potom se ráno probudíš a vstaneš třeba ve 2 odpoledne. Proto jsem rád, že mám tak jako naučený vstávat brzo, i když spím jenom 4 hodiny. Poslední 3 dny jsem spal 4 hodiny. Teda, no jasně, každý den 4 hodiny a stejně jsem jakoby nespal dílek do té 9. hodiny, no, prostě se probudím a musím vstát, jako mě to nejde. Nicméně prostě v 7, v 8, v 9, kolem té 8 hodiny, dejme tomu, se probudím, jdu běhat, pak jdu do fitka, nebo teda běhat nebo do fitka, pak si prostě udělám snídani, pak jako točím ty 4 videa denně, 2 na hlavní kanál, 2 na herní, pak tam jsou nějaký ty schůzky hned potom, kotiny věci a pak vlastně jakoby ten den mám volný, že vlastně ten můj harmonogram nějaký takovejhle jako, co se furt opakuje dokola, tak je od rána od 8 třeba do 2 odpoledne do 5, něco takovýho. Kámo, šel bys do kleše? To je vlastně taková, zkoušel jsi vlastně někdy bojový sporty, kámo, ty jsi snad jediný člověk, který jsem to neřešil nikdy. Neřešil jsi to se mnou a zkoušel jsem box, já jsem, jak jsem bydlel v té Ostravě, jak jsem říkal, tak já jsem měsíc chodil na box, měsíc jako... Dvakrát týdně jako měsíc, jo, takže jako nemůžu říct asi úplně měsíc, ale pravidelně jsem tam chodil, vždycky mě tam chválili za rytmus a za to, že prostě mám dlouhý ruce, to je jediný, ale nikdy nějak jsem jako, nevěnoval jsem se nikdy MMA přímo teda, když se ptal konkrétně na ten Clash, tak jestli bych šel do Clashe. Existoval by scénář, kdybych tam já klidně šel, že bych na to kejvnul, ale jako věc, který se bojím nejvíc je to, že já si myslím, že kdybych do toho Clashe šel, tak hodně lidí, jako který mě třeba sledují jako dlouho třeba na Instagramu a tak a nemusí třeba sledovat videa, točím hrozně dlouho, takže je spoustu lidí, co mě sleduje třeba jenom na Instagramu a už nemá ani přehled o té tvorbě, ale prostě mě sleduje tak jako z nostalgie nebo zajímá, co dělá jeho oblíbený youtuber, víš, jako tebe taky na Instagramu sleduje x lidí, co sledovalo Prankoly, vole, a dneska třeba už to nemůžou ani sledovat, protože prostě, vole, nemají čas a tak dál. No a já bych do toho Clashe šel, ale já vím, takhle, mám jméno, s kým bych šel. Říkat to nechci, protože nechci jako rozvíjet jako veřejně nějakou konspirační teorii. Znáš ho, nechci rozvíjet žádnou konspirační teorii, ale chci jít s někým, s kým budu na 100% outsider a s kým budu moct jenom překvapit. A s někým, kdo vedle koho bych byl ten, dejme tomu, dobrák vlastně. Což jako zní to takhle jako vypočítavě, ale já bych jako jinak do toho ani nechtěl jít, protože by mi to za to nestálo.
A existuje i částka, jakoby, za kterou bych jako šel. Nebo pod kterou kolik bych... Kolik je částka? Nemyslím si, že pro ně to má tu hodnotu. Pro ně to podle mě tu hodnotu nemá, že prostě za mě by to nedali, což chápu, ale já bych tam šel prostě za míč. S tím, já jsem nad tím poslouchej, s tím, že já bych... Já to tady nechci říkat, kámo, protože co když tam fakt půjdu? Já kámo, mám jakoby v plánu něco s těma penězma udělat totiž potom. To tady neříkej. To nechci říkat. Kdyby jsem je dostal, samozřejmě. Hele, já jsem nikdy nedělal MMA, jo. Mám prostě jenom velký oči možná, ale pokud bych do kleše šel, chtěl bych jít s někým takovýmhle a už jsem se o tom s někým bavil, jakože jsem nad tím tak jako polemizoval, už jsem si představoval, kámo, jak mám tu nástupovku, ty vole, a už jsem si představoval ten jakoby pocit, jak by to vypadalo, kdybych vyhrál, kámo, proti tomu konkrétnímu člověku. Můžeš typovat, kámo, řekni tři lidi, řekni mi tři jména. Musíš mi říct odvětví. Ne, youtubeři, influenceři, prostě lidi, co už v kleši byli. Minecraft. To je debil, vole. Proč ne? Pedro? Ne, proč, kámo? Co to měliš? Protože jsou youtubeři, ty p***. Ten, kdo byl v kleši. Jo. No. Datel. Dál. Datel to je, ne, že jo? Ne, dál. Carlos Benda. Ne, dál. Grznar. Ne. Nebo ten z Naked Bananas. Ne, to už kámo, už si vyčerpal tři. Tak do. No jedno z toho to bylo. Datel. Neřeknu to, nepotvrdím to, nebudu říkat, koho z nich jsem myslel. A můžou to lidi jako klidně hádat v komentech. Napiš tak, jako kdo by to byl. Dobře, já bych třeba šel do zápasu, já jsem to počítal s klukama a já jsem říkal, že tak je to přemrdaná cena, já ten zápas nepotřebuju, my si vydáme prachy jinak, já pozornost nepotřebuju, takže jsem říkal tři míče. Oni vlastně ale taky nevíš co. Kdo? Tam ti jako kleši? Clash, myslím. Ne, jako ty lidi v kleši, jo, já myslím kleš jako takovej, vole, víš ten co? Už nepotřebuje, jako já taky ne, vole, to je pro mě, jako abych tam šel vydělat, jako dostat kámo tři míče na hlavu. Tam může udělat fight bez děláku a stejně to lidi budou sledovat. Kamo jo, až tím dej 5 korun, jo. Ještě ti bez děláci platí, aby tam byli, vole. Kamo, když jsme u toho kleše, já jsem teďkon, taky jí přijde, že teďkon ten poslední kleš už je nuda, že už jsou ty lidi přestimulovaný. No, jako, musím se přiznat, já kleš sleduju, my to jako s klukama dáváme, my se vždycky u toho vypnem, ale ta poslední startovka mě nebavila, to jsme si koupili pay-per-view, my jsme na to koukali a říkal jsem, tybe, úplně vyhozený lové, jsem si říkal, jako, že mi to vůbec nebavilo. Mm-hmm. Zatímco tahle karta je dobrá, ale mně přijde, že ty proma jsou dobrý, obávám se, trailer byl cool, že ty fucking, že ty zápasy, že od nich čekáme víc, ale jak nejsou kvalitní a jak hned se to vypne, tak je to takový, že... Vlastně to nenaplní tvoje očekávání. Tam vždycky ty fighty těch holek jsou jako nejlíp se na ně díváš, jsou takový nejvíc agresivní. Já si myslím, že by do kleše měli dát těm zápasníkům nějaký makety, nějakých zbraní nebo něco, jakože třeba molitanový meče, židle, víš, jako aby se fakt bouchali přes záda, nebo že by to bylo dobře. Že by třeba jeden zápas na kartě byl takovejhle třeba. Jako takový wrestlingovej, ale real shit. A tak tam vždycky byl nějaký takovejhle bizární zápas, ne? Že třeba no měli který bizární tam není. Jasně, no. Co tam bylo za největší bizár jako fight? Jak byli slepí, ne? Akryl. Ne, jak byli slepí. Počkej, Koleso a Akryl, oni... jak byli ti sleponi? Počkej, no tam byl, že jo, Danny. Velká polštářů. Jo, polštář a tam byl Danny, Stevie Twix a Dragunov, že jo, slepý. Kámo, Dragunov má 1 000 000 followerů na Instagramu. Kámo, Dragunov, ale vidí. Kámo, přísahám bohu, že si se na to dívá někdo z úřadu, vsadím se, že Dragunov je pán, vidí, že lže. Kámo, ten typek vidí, on není slepý. Kámo, on prej není, on je slepý, on vidí obrysy, jakoby. Prej. Kámo, ten týpek čte komentáře na TikToku. To prej má nějakou přečítačku, to všechno funguje. Píčovina! To kámo unreal, ale jako podle mě, znáš nějakého slepého člověka, který by ti potvrdil, že to nejde? Neznám žádného slepého člověka, co streamuje na TikToku. A dělá souboje, jako je to oblíká se ten týpek, je sladěný víc o hadrama než já. Hmm. A říká, že ví, co se mu líbí. Outfit ke košům. By mohl nosit pytel od Brambor a bude si myslet, že to je Nike. Kámo, nevím, jako já, vole, nechci prostě šejmovat někoho, kámo, kdo já fakt... Já ho nešejmuju, ten týpek vidí. Dobře. Fucking Dragunov. Kámo, přísahám bohu, že Dragunov vidí. Má postižení, má, vím, to jde poznat, ale ten týpek vidí. Dobře. Podle mě má prostě jakoby vadu zraku, jakože nebude úplně 100% slepý, jako když zavřeš oči, ale podle mě vidí v obrysy aspoň. No, každopádně jako můj dream fight je Dragunov versus Vojta Neymar 4D. Znáš Vojtu Neymara? Ne. Ne? Tak... Jaký je tvůj vysněný fight, jako co bys chtěl vidět? Kerry a Bayer. Ty pí...
A ti už fajtovali, ti už měli přípravku. No. Dvojku, odvetu. Odveta století. To by nebylo špatný. Ne, kámo, co bys tak chtěl vidět? Ne, přemýšlím, jako co bych chtěl vidět. Mě to poprvé, já jsem kámo tím přestimulovaný, že já ani nad tím nemusím přemýšlet, kámo, to by dají všechno. Ty nad tím ani nemusíš přemýšlet, ty ani nemusíš zapojit fantazii a oni ti dají fakt každou pít. Šel bys si s holkou do fajtu za 2 miliony? Ne, nešel, kámo, ani za 5 milionů, kámo, nešel. Za 20? Nebo bych tam šel, nebo za 20? Nebo bych tam šel a hned co by, kámo, hned bych to odklepal. Prostě stál bych, kámo, začal by fajt, abych to odklepal a odešel bych, prostě bych viděl prachy. A za 20 milionů s holkou? No, říkám, že jo, ale odklepal bych to hned na začátku. To bys nesměl, to by byla pokuta 100 milionů. Ty ví. Kámo, ale že by tě donutil, že by tě škrtila, ty bys to odklepal. Ale za 20 mega, kámo, koupíš si vilu, kámo. V Praze nějakou malou, vole, víš co to, vole, já bych se nechal vypnout prostě od té holky a bylo by mi to jedno. Protože, kámo, kámo, ono by bylo by zřejmý, že bych se nechal vypnout od té holky. Takže by lidi cenili, kámo, že jsem prostě, vole, gentleman, že ji nemlátím, vole, že jsem viděl lové a prostě by mě vyplavíš, co? Jako co mě záleží na tom, jestli mám, vole, prohru v kleši s holkou, je to úplně. No, každopádně, kámo, máme jednu super historku. Jseš proti peďákům? No a nemusím je zrovna. Kámo, řekni tu historku s tím rejgem. Hele, dámy a pánové, tahle historka už jednou zazněla, já ji chci na tomhle kanále mít, protože mi na tom záleží. Já se pak jedno, jak bude konec světa, na ty podcasty podívám a pak jenom je napadný meteory, tak budu zrovna u téhle historky umírat, vole. Řekni mi, co to bylo. Hele, psal mi Rejgo prostě, v roce 2018, to bylo v době, kdy já jsem z něj byl ještě trochu dojemný. Už jsem ho jako neposlouchal, ale prostě bylo hustý, on mi psal, kámo, psal mi věci jako, že máš něco, chci se od tebe učit, máš něco nového. No, ty zprávy tam mám, vole, všechno, jako je to crazy, jako on je jako zvláštní týpek. A on mi, kámo, psal, jsi proti pedofilům? A já, no jako nepodporuju to. A on, uděláme track proti pedofilům s názvem Chni, chtěl bych udělat brutál. A já, kámo! A já, jak moc ostrý chceš, aby to bylo? Jsem mu napsal něco v tom smyslu. A on, hodně. A pak jsem mu neodepsal a on, já jsem věděl, že to podporuješ. A my jsme na týho smajlíka. Jako fakt? Usměvavý, ono myslel to z prdele, že jo, očividně, ale prostě, kámo, to byla nejdivnější konverzace, kterou jsem kdy měl. A on se o tebe chtěl učit, jo? No to mi psal. Kámo. Máš něco nového. Kámo, díval se jako ten týpek, je fakt divný. Rejgo! Rejgo TV je jeden z nejdivnějších jako za mě Pokémonů, co tak mám. Kámo, já Rejga sledoval, když byl na YouTube. Jakože když začal točit první... Kid. Jo, jak byl Chandy Kid, to jako už vy neznáte. Chandy Kid. Tak to byl jeden z nej... Vy tady fotku Chandy Kida, Oli. Chandy Kid a jeho mama. A takže... on tam má fotku, kámo, s Chandama takhle. No a takhle, já vím. Takhle, to je fí... Kámo fotka. A ten týpek za mě byl jeden z nejlepších YouTuberů, co tu byl ze začátku, ale kámo... teď jak začal dělat ty songy, on dělá furt to samý, kámo, míří... Počkej, to nedělá teď, ale to dělá mega dlouho ty tracky. Kámo, jenom že ty tracky jsou furt dokola. On každý měsíc vydá klip, jako všechno teď, něco. Jo, ale já myslím, že kámo, on to dělal ještě třeba v roce 2012 nebo 2013. Jo, ale to byly ty první a to všichni cenili, protože to byla ta doba. Ale ten týpek točí furt toho, ale kámo, na koho on míří? Na maminky opuštěný. Taky, my jsme to řešili nedávno, prostě, hele, má to svoji cílovku. Asi mě to nějak nesere, když to pustím, ale kámo, když na mě vyjede reel na Instagramu, tak si hrozně ujebávám u těch komentářů, ty vole. Na Instagramu v reelsech jsou nejlepší komentáře ever, kámo. To je v píči, co tam lidi píšou. Jako, oni už mu tam teď i lidi píšou, že kdo mu na to skáče, že to je mrt. Už se začíná po těmu otáčet. Ale on zase nikomu neubližuje, on si dělá svý. Jakoby jo, no, jako, jako nemáš mu jako co vytknout, jako prostě... To, co dělá, tak prostě působí na lidi tak, jak působí. Víš co, to samý, kámo, člověk může říct o mně, víš co, já jsem youtuber, kámo, co chce dělat hudbu. Nebo jí dělá, věnuje se tomu teda jako koníčku, moc to úplně jako neto, nemilkuju. V životě mi ta hudba nevydělala to, co jsem do ní vrazil. Kolik když ti vydělala hudba? Nevím. Jako když jsem vyhrál Slavíka, tak jsem dostal 100 000 na videoklip, kámo, a ten týpek, co mi držel ty prachy od Matonky, tak týpek, kámo, mě podle mě poděl. Kámo, jo, já už vím, co se stalo. Kámo, on mi zařídil spolupráci do videoklipu, že? No hele, my jsme tady na Bartu dostali 2 Sony telefony, tak je prostě dáš do klipu a jeden, myslím, stál nějak 12 tisíc, ne? A já jsem dostal 2, takže 24 tisíc. A on mi řekl, já ti dám ty telefony a strhnu ti peníze prostě z té tvý výhry. A já v té době jsem nevěděl, jak to funguje a já. A prodal jsi je? Abych je prodal, no. Dal a jsem za mámě, kolik jsi prodal? Nevím, za míň, ale dal jsem to mámě a ona to dala někomu v práci nebo prodal. Já jsem to nějak nehrotil, mě to bylo úplně. Nebylo mi to úplně. Ale na ty peníze jsem stejně jakoby neviděl a nedosáhl prostě, vždycky to šlo přes někoho, já jsem natočil klip, ten se zaplatil, kámo, točil jsem klip Game Over, no, kdo to neviděl, tak se na to nekoukejte, kdo ví, tak ten klip, nebo kdo ví, tak prostě ten klip stál 50 tisíc, prej, podle mě, kámo, tolik nestál, vole, a týpek si, vole, třeba vzal část, že ho, pro sebe, ten týpek, rádoby, vole, manažer, nebo kdo mi tam ty peníze spravoval. Kámo, je
Musel mega podělat. No, ale hele, v té době jsem nevydělával tak velký prachy, takže jsem podle mě jako, nebo ne podle mě, já jsem v té době, kdy jsem tomu takhle nerozuměl, tak díky bohu se mi nevydělávali takový prachy, aby nás to tak bolelo, si myslím. Jo, ale třeba to tady řešil vlastně se Stejkem nebo s někým. My jsme kámo přišli na For Fans a dostali jsme kámo 5 000, 2 000 korun. Ještě jsme jim děkovali. Hmm. A můžeme spát tady v hotelu? Prosím. Oni, jo, na zemi, nejsou postele. No, a spali jsme, vole, v dvoupokovém pokoji, vole, 3 lidi. No tak pojď jenom, aby se zvrátil k tomu, jak bys to teda Riga uzavřel? Do vězení. Ne, nevím, vole, mě to je jedno, jako nesere mě. Ale tohle bylo vtipný tady ta konverzace, no. Pak jsem ho kámo viděl, kámo, já mám nejhorší fotku ever. Já mám nejhorší fotku ever, kámo, mám fotku, kde jsem já, Martin Fenin, Richard Krajčo a Riga. Kde to je, a takhle se držíme, na Google, kámo, to najdeš. Kámo, co, za co si nejvíc utratil peníze, jako nejvíc, jako na čem jsi prodělal? To by mě zajímalo. Prodělal, že to byla špatná investice, nebo prostě za co jsem utratil? Jako třeba. Počkej, řeknu takhle, peníze za úplnou p***inu, co jsem utratil, kámo, objednal jsem si a zaplatil jsem si, když jsem bydlel v Boleslavi, kámo, bydlel jsem v bytovce u rodičů a já jsem si, kámo, zaplatil od sebe odbytu do Německa, do Legolandu, limuzínu, tam a zpátky. Jako fakt, jo. Jaký to bylo? Libový, kámo. Kolik to stálo? 80, tam a zpátky, jakoby dohromady. Ale to je dobrý. A jako spal jsi v té limuzíně a jich? Jako mám tam fotky na Instagram a spal jsem tam v ní, no. A jaký to tam bylo? Jako libový, kámo, ale už bych to v životě neudělal, ty vole. Poslouchej, já ti vysvětlím moji situaci. V té době moje tehdejší holka chodila do školy. A bylo léto, byly letní prázdniny a já jsem a poslední víkend jsme byli spolu a já jsem to chtěl, kámo, fakt nějak úplně jako pohrotit. A byl to první rok, kdy jsem vydělával, nebo první rok, kdy jsem vydělával jako velký prachy, takže to pro mě furt bylo nový. Takže kámo, mě to bylo jedno, mě prostě přišly lové, já jsem nikdy nebyl prachatý, já jsem prostě vždycky jsem byl z takových jako, řekl bych, průměrných jako poměrů. Vy jste byli chudáci. Nebyli, jako takhle, byli jsme, měli jsme prostě byt, měli jsme normálně byt a třeba s bráchou jsem měl společný pokoj, jo, jako já nevím, jak to jako jinak jako vysvětlit, jako jaký jsem byl jako nějaký, dejme tomu, jako třídě, jako finančně, ale jednoduše prostě jsem si nežil ani blbě, ani dobře. Jako nic mi nechybělo, takhle bych to řekl. Ale prostě neměl jsem to tak, že jsem zrovna něco ukázal, měl jsem nejnovější telefon, vole, nejnovější kompi. No, já jsem měl, kámo, peníze a já jsem si řekl, hele, co bych jako koupil, nebo kam bychom šli na ten víkend. Víš, něco jako rychlýho, kde můžeme být přes noc, prostě něco stihnem. A já říkám, ty vole, já objednám limuzínu do Legolandu tam a zpátky. Zavolám, ptám se, kolik to stojí a že oni kámo byli úplně v země, že to něco takového chci, ne? A že prostě kalkulace, kámo, 80 000 a já, tak jo. A oni, dobře, tak v tolik hodin. A oni to nabízejí, jakoby, že limuzína tě může odvez až do Legolandu, nebo jak, ne, jak to tam... Ne, to si platíš na hodinu a na kilometry. Jo? No a já jsem si, jednou jsem si pár dní, nebo týdnu předtím, jsem si zaplatil limuzínu z Chodova do Boleslavy jenom. Jenom takhle, jako víš, jako krátkou cestu. No z prdele. A kolik to stálo? Byl jsem se svým kámošem, co bylo na vozejku, tehdy 3 000 to stálo. Tak to není moc. No kámo, u Ubra bych si, vole, platil za litr, nebo za litr 500, takže ono okay. ve finále to jako bylo jako fajn, no, ale bylo to takhle, s tím, že já jsem si nechal jako ten kontakt, pak jsem jim právě volal, ptal jsem se na tohle, to oni mi řekli 80, kámo, oni si mysleli, že budou víst píčo nějakou celebritu, si myslím, úplnou. A teď, kámo, přijedu do té Boleslavy, vole, tam, vole, mezi paneláky, kámo. Já tam prostě vylezu, kámo, vole, s batuškem, vole, ještě tehdy s přítelkyní, vole, s batuškem, kámo. Já jsem svoji přítelkyně tehdejší budil, já jsem jí zbudil, kámo. A ona byla úplně nasraná, proč jí budím, kámo, byly 4 hodiny, 3 hodiny ráno, úplně, kámo, fakt jako byla jako nevyspalá, nasraná. A teď, kámo, teď jdeme za těma jako přes ty paneláky a najednou, kámo, tam je ta limuzína. Ona takhle si stoupne a úplně, kámo, jak byla unavená a nasraná, tak jí to úplně sralo, jakože jsem zase vymyslel za píčku. No a pak byla unavená, to bylo kvůli tomu. Ona se vždycky vážila všeho, no každopádně, pak jsme přijeli do toho Legolandu a měla radost. No a jako jak, a měla jsi tam jako jídlo třeba v té limuzíně a všechno? Jo, zdarma? Tam byly soft drinky, my jsme tam měli, myslím, nějaký jako byly tam zadarmo věci, jelikož jsem platil fakt ranec, tak nám to tam dali zadarmo všechno, no. Ty vole, a jaký, jako, jaká... Zadarmo, vole, jak já říkám, jako kdybych to neplatil, jako platil jsem to prostě normálně. A jak se v tom jede tak dlouho? Hele, uteče to rychle, jak to užíváš, tak to uteče fakt rychle. A ten týpek se s tou baví, ten šofér? Jo, třeba zaťuká, stáhne okýnko, že pojedu na benzínku, že stavím na benzín, teď chcete něco, ne, dobrý. Stáhne okýnko a řekne třeba, hele, za hodinu tam jsme a tak. Kámo, co se mi ale stalo? Poslouchej, když jsem jel zpátky z toho Legolandu, tak já jsem jim řekl, jestli by jim nevadilo, že bychom jeli přes Prahu, že bychom vyhodili tehdy přítelkyni na Hlaváku. Mm-hmm. No a kámo, my jsme ji tam vyhodili a já jsem jakoby vystoupil, šel jsem ji jako doprovodit, šel jsem zpátky a kámo, mezi tím nějaký týpek do té limuzíny nacouval a takhle jí, kámo, prohnul dveře.
ty limuzíně. Takže jste tam museli čekat. Nějaký mladý kluk, takže jsme tam třeba půl hodiny byli, řešili jsme to a kámo, ten týpek, ten řidič, to byl nějaký, myslím, to byl cizinec, jakože bylo slyšet na přízvuku, že je to cizinec. A kámo byl mega nasranej a ten týpek, co ho naboural, tak jako to byl nějaký hrozně mladý kluk, kámo, který z toho byl úplně v p***i a ten týpek mu na místě řekl, ten jako řidič, že to bude minimálně 7 000, že buď mi to teďkon tady dáš hotově, anebo prostě jako ať to vyřeší přes pojišťovnu, a on byl zmatený, protože prostě to nebylo jeho auto, bylo to táty, byl to mladý týpek, já jsem si kámo, co dělal hrozný k***, prostě tam mladý týpek, vole, jezdí v tátovém autě nějakým. A rozmrdá limuzín, která jede do Legolandu za 80 hadrů. No, z Legolandu tehdy, no, ale víš, jako jsem tam stál, já si říkám, to je moje vina, že se to stalo. Že kdybych nebyl koko, jak se to nestane. Víš, jsem se úplně dával za vinu, tyhle, mi to bylo hrozně líto, ale zároveň jsem se do toho nechtěl mrdat. No. Takže tohle to se stalo a pak jsem přijel domů a hotovo, tečka, konec. Pak jsem se vrátil takzvaně zpátky do reality. Takže jako, a kolik tam stalo ten výlet v Legolandu? No, ta cesta 80 plus, já už nevím, kolik stály ty lístky, kámo, ale prostě jako to hlavní bylo těch 80, no. Ten nesmysl, to je hrozně moc. Ale... To byl rok 2019, to byl tehdy. Ale to nebyla limuzína od Legolandu. Ne, kamo, je p***i už, jsem ti říkal, že jsem jel z Prahy, vole, do toho. Já vím, ale jestli to jako do ne, oni domluvali ten servis. Ne, já jsem prostě zavolal a oni mi to vykalkulovali, že jsem to chtěl jako přímo custom, jako tohle. No a ty máš teď Merglo novej, ne? Co to je za to, za značku? jako model. C-čko. C-čko. 220D. Kolik stál? C-220D. Jako takhle, nekupoval jsem to auto nový, měl 1000 km na to, takže vlastně bylo skoro jako nový a jako, neplatil jsem, takhle, skoro nový auto, ale prostě za nižší cenu, protože měl na to 1000 km, takže tak no, stálo dost, ale... Tak můžu tipovat? No. 7 plus, 700 tisíc plus. To určitě, kámo, to přidej, to je jako... Dva... Tak jednička něco? No. Tak to je dobrý, jako to auto je para... Dobře. Skoro dva stálo. Skoro dva? Skoro dva, no. Come on, tak to už si žiješ good life. Někam úplně, já prostě o tom nemluvím, ale kámo, je to hrozně se mluvím o tom. Za mě? Mě hrozně jako nebaví. Bylo takhle. By divný o tom mluvit, ale já jsem se zeptal, že mě to zajímá, že to auto je pěkný, vole. A kámo, zase jako, zase víš, co pracuješ na tom, aby ses měl hrozně dlouho, kámo, znám tě jako ranec dlouho. A kámo, my jsme měli mezi tím jako všichni tak 2-3 pauzy a ty jedeš furt grind, kámo, tak si to teď taky vracíš. Taky jsem měl, kámo, pauzy, já jsem na začátku roku 4 měsíce netočil, že jo, jen tak, vole, jsem byl v hibernaci, vole, nějaký. A ty v té limuzíně dole kolem, jo? No, kámo. Crazy. Ty vole, no, tak, ale ty jsi taky jako vztahovej týpek, že jo, moc nehantíš, kur, jako. Jako když nejsem ve vztahu, tak jo, ale byl jsem 5 let ve vztahu, víš co. Jako... Tam nebyl asi moc prostor. Hej, kámo, vzpomínáš někdy na první sex? Já jsem se teď na to s kámošem o tom bavil. Ne, ale jako reálně, jako bylo to cringe nebo ne, ten tvůj? Bylo, kámo. Bylo? já nebudu už říkat nic. Tak popiš to. Ne, jako nebylo to cringe, bylo to normálně, ale bylo to takový jako nějaký hrozně, víš? Jakože ani jeden z nás nevěděl, co si o tom máme myslet, jak se máme cítit. Prostě jsi udělal a ona. A ty. Já už ani nevím, kámo. Ale vím, že to bylo v bytě mýho bráchy tehdy. Kámo, já vím, že můj první sex byl tak, že ta holka vzala bič a kámo, sekla mě přes ksicht a já jsem tady měl úplně jízvu. To jsi říkal ale už. No, jako to bylo v p***i, no. To je ta s ním napínákem? No. Přesně, to je voda. Kámo, další věc, řekni mi. Co nejdivnějšího se ti stalo jakoby s youtuberama? Tohle přemýšlím, ty vole. Já přemýšlím, jestli to náhodou nebylo s tebou. Jo, kámo, ne s youtuberama, ale kámo, v roce 2000, sorry za to, kámo, já furt říkám, kámo, jak úplně red. Zero jsem byl někde na nějakým hotelu, někde v Táboře, nebo kde to bylo, byl jsem tam ještě s kámošem, byl tam nějaký lidi od TV Twix, tehdy se kterýma točil a kdo tam ještě byl, myslím, že to bylo všechno. No a kámo, oni tam dělali hrozný p***viny, my jsme byli v nějakým hotelu, oni házeli, kámo, hajzl papíry z okna, vole, co je extrém. Já jsem možná v té době, já nevím, jestli to byl on, můj kámoš, se kterým jsem tam byl, tak on mi řekl, že tehdy, když jsme právě v roce 2018 byli takhle s těmi jedou v tom Táboře, někde jako na nějaký, jakože v Kalbě, nevím, co to bylo, čarodejnice možná, něco takového to bylo, tak my jsme jeli do nějaký vily a mám pocit, že to tehdy byl Lesy. Jsme tam hráli Kulečník a že to možná byl Lesy v té době. Jako fakt? Jo, možná, já nevím, kámo. On mi to říkal, ten můj kamarád mi to říkal, že to byl Lesy, že si myslí, že to byl on. Víš, ale já si nejsem jistý. Ale byl tam někdo takovej. Možná to fakt byl on, já nevím. On by mi to Jira asi takže potvrdil. Takže ty jsi možná mohl být spoluzakladatel Kleše. No, to jsem nemohl. Nemohl. Ne. Bych nebyl, kámo, asi. Máš, jaký je ta kámo třeba tak tvůj sen? Ty mi přijdeš takovej, kámo, my se spolu bavíme, to máš tak všechno v
vole. Teď už jo, ale dřív jsem byl hrozně v křeči a naučil jsem se nebejt. Jsem za to hrozně vděčný, kámo. Že jako nechápu, že vole, ty jako, my jsme se o tom bavili s Peťou v televizi, vole, a ty máš svůj svět? Ty jsi od všech úplně v píči. Jakože my dva, jako já jsem... si svůj shit a prostě jako nezajímám se, já jsem hrozně rád, kámo, že nejsem prostě v nějakým tom jako povědomí těch, dejme tomu... No teď těch lidí, co sledujou nás třeba. No to ani ne, ale spíš, víš, jako... takhle, já jsem hrozně rád, že můžu být mimo ty kontroverze a tyhle věci. Já se na to takhle jako z dálky podívám, víš, jako když je něco, co mě zajímá, jak to sleduju. Teďkon, kámo, Moon a Parfum, to bylo hrozně... To jsem s Moonem řešil, on mi psal o tom a bavili jsme se o tom, já jsem mu... Jakoby... Kámo, já mám Moona rád, on mě nevadí, ale kámo, já třeba, jako, abych se, já jsem se na to díval, kámo, jsme se s Moonem viděli s tou jeho holkou na Majalesu, fakt super pokec, ale kámo, podíval jsem se na to video, co točil ten Doc Tom a kámo, to byl takový ultra shit, ty... To jsem, kámo, za prvý. Jako co byl shit, jako tak, ten Doc Tom, nebo to, co tam říkal ten Moon? Ten Doc Tom, ale já jsem se na to koukal, kámo, za prvý, mě úplně ale jak si promuje Hero Hero, je to úplně shit. A stejně jim tam tu přidanou hodnotu dali tam ten parfém. Ale to je, kámo, ono, my, přesně, vole, co to děláme ráne zlou, tak my tady ty k***oviny neřešíme. Kámo, já bych neseděl, kámo, já tady řeším kukám, jak si Rolexky koupím a já tady nebudu řešit, kdo co dává, kámo. To je ono, to je hrozně. Každopádně, Mune, zdravíme tě, mám tě rád, doufám, že přijdeš do podcastu, zdravím ho, řekni, čau, Mune. Ne, a kámo, díval jsem se a já, to byl nejvíc debilní jako beef ever, kámo. To nebyl beef, to byla p***na. Kámo, kámo úplná... já hrozně cením Moona, že neudělal nic, kámo, a úplně ho to rošlapalo stejně. Kámo, ten Moon si seděl doma a najednou ti lidi ho takhle rošvihali. Ne, já myslím toho Doc Toma, že jo? No však toho Doc Toma, no, vole, ne Moona. On udělal nějaký prej dvě jakoby omluvy, on udělal omluvu, kámo, on mi posílal, nebo takhle, prostě on udělal nějakou omluvu, ve který řekl něco ve smyslu. Já se omlouvám, byl jsem salty, ale vlastně se neomlouvám. Je to můj názor. Tak buď se omluv, vole, a stáň prdel, že si udělal p***nu, anebo si za tím názorem stůj. Nevím, já se s doktorem občas, já ho vždycky někde vidím, jak se pozdravíme, vole, ale tohle mi přijde takový, že se snaží prostě vyhoupsnout, chápu tohle to. Tohle byla p***, prostě já nevím, jaký je, jako já jsem se kámo, celý ten beef, zdravil, ten jeho názor byl pe šitka. Ale čum, ono v tom videu je vidět konverzace, jak si psal s nějakým jiným youtuberem u toho Doc Toma, víš, a ten mu to jakoby v úvozovkách sničoval a psal o něm, že je jako o Moonovi, víš, že tam je nějaká podle mě jako osobní zášť. Já jakoby, hele, takhle, já vím trošičku víc dohloubš, jako co tam je, ale jako sám to říkat nebudu, až to budou chtít řešit oni, nebo až by mu to nějak mohlo pomoct, tak mu tady jako v úvozovkách jako pomůžu, ale prostě Moon je teďko, nebo ne teď, ale tohle to všechno vzniklo jako hlavně z osobní nějaký zášti k němu, od jako jiných lidí. Takhle to jako řeknu. Vina, kámo, jakože reálně, kdyby na mě natočil, vole, reakci na Parfum, tak jsem ještě rád, že to je v chillu, že to je úplně nic. Jo, jo, jako jeho to sralo v tom, takhle, on hlavně, on věděl, že to vyjde, kámo, to video. Protože on dostal, kámo, od nějakých lidí prostě echo, že nějaký lidi na něj chystají reakce a k***tiny. On mi to psal třeba dva dny dopředu, že něco takového určitě někdo vydá. A vydal to zrovna Doc Tom. Úplně random. No, kámo, jakoby píč. A vole, to jsou jako fakt bizarní, takže jakoby, ty jsi měl jako nějaký bizarní zážitek třeba z Danny TV Twix a takhle. Ne, tam nebyl Danny TV Twix, tam byli nějaký lidi, co s ním točili tehdy, já nevím, jak se jmenoval, nějaký Patrick tam byl. No kámo, jako, no, takhle ono se dá říct, že to bylo s youtuberem, nebo s youtuberkou, ale o tom asi mluvit nechci. Kámo, koukal jsem se teď na jednu tu youtuberku, Lady Ziku. O jiném, no. Kámo, ty jsi s ní byl v pohodě, ne? Já jsem s ní jako v pohodě furt. Kámo, já nechápu vůbec, kam jako se přesvičovala. Hele, prostě, já to taky nevím, kámo, ale zase na druhou stranu, vole, já tomu člověku kámo, nechci... Kámo, lepší, nevybral druhý. No, za prvý a za druhý, já nechci jako tomu člověku sát na nějakou jeho... Jako podle mě je to citlivý téma pro toho člověka, víš, a já jak s ním mám prostě, kámo, kdyby jsem se s ním nebavil a neměl s ním jako nějakou minulost nebo něco, tak tady rovnou jako řeknu, vole, co si o tom jako myslím, nebo takhle řekl bych to i tak, ale tím, jak se s ní znám a vím, že je to hrozně hodná holka, že to prostě nemyslí špatně a že je prostě jako přesvědčená o tom, věří v to a tak dál, jinak kdo by nevěděl, tak prostě se bavíme o youtuberce, která prostě takhle jako přešla jako na křesťanství a znám spoustu i jejich kamarádek, se kterýma se bavím a píšu si s nima a ten content je zvláštní, to, že to ta samotná víra jako určitě ne, ale ten content je prostě zvláštní, že vlastně jako ta osobnost je stavěná na tom, no, ale hele, zase na druhou stranu, jako ty neznáš ten důvod, kámo, jestli se jí něco třeba stalo, nebo tak, víš co, takhle, ona nikomu, to je zase ono, ona nikomu neubližuje, tak mě to prostě nesere, já jsem s tím prostě úplně v pohodě, no, ale hele, mám kamarádku, která vlastně jako by patřila mezi ně, dejme tomu jako do té komunity, jako co byla kolem nich, a ona přestala věřit a jako pár lidí z té komunity jí normálně začalo flamit, že půjde do pekla, kámo, a takový kámo, víš, trošku bych se tomu vysmál. Že jí fakt jako to, že jí fakt jako hrotili, no. Ne konkrétně ona teda, ta kámo, Lady Zika nejhodnější člověk, který ho znám.
Jako není hodnější kámo, člověk. Kámo, je to pravda, jako Lady Zi, kámo, takový lidi nemůžou být zlí, jako zrovna ona je určitě prostě není. Jako fakt stěsnění dobro, ale přijde mi, že to je fanatická víra, že fanaticky působí přesvě- to takhle, je, ano, je fanatik. Jako, je to jako pro člověka, jako jsem já, to tak působí, no, to je jako pravda. Já se na to občas podívám a jako nevím, co si o tom mám myslí. Víš, na jednu stranu si řeknu, jako, že to je, že na mě působí takhle, na druhou stranu si řeknu, ty vole, ona je to hrozně malá holka, která mi nikdy nic neudělala a naopak prostě jako je hrozně, nemůžeš, vole, hrozně jako hodná. Lidi za to, že jsou věřící, na to jsou horší lidi. Ale jako... ten content, hele, takhle. Zase, jako jsme se bavili předtím, nikomu to neubližuje, takže fuck it, víš co, není to jakoby žádná jako křeč vyloženě z její strany. Prostě je taková a prostě that's it, no. Jaký je tvůj největší sen? Teď aktuálně? Jako prorazit asi v něčem v zahraničí. Jako furt, že už tě to pustilo? Mě to nikdy nepustilo, ale takhle já zatím... Přijde mi, že na to ještě nepřišel ten čas, víš? Jakoby mám ještě jako nějaký takový jako menší věci, co chci dělat furt. Jako furt chci, takhle, chci dosáhnout milionu teďko na YouTube, ale to je takový normální, což jsem hrozně rád, protože třeba před 2-3 rokama já jsem měl v období po covidu, kdy jsem se od toho YouTube hrozně odosobnil. A vůbec jsem jako nezáleželo mi na tom ani. Já jsem kam ani nesledoval, kolik mám odběratelů. Třeba 2 roky jsem to nesledoval. Měl jsem to v... Kolik už ty máš? 800 tisíc, ne? 930 tisíc. Už 930 tisíc. To bude letos, no, ten milion. Kolik máš jako týdně, teda denně, teda měsíčně? To nevím, to je podle toho, jak točím, já kolikrát netočím vůbec, to bych se musel, já se podívám, tak se kolik... podívej, schám, mě to zajímá. Já se podívám, kolik bylo za to, podle mě něco, jako určitě, teď to nebude víc jak 10 tisíc, myslím, ale když to budu grindit a dám tam, budu dělat shorty, což dělat budu, přesto jde právě nejvíc odběratelů, tak tam ten milion bude, no. To je, já nemám, ale mám ten mobil. No já tam nemám studio, vole. Tak se podívej na ten, na Social Blade, to mě to zajímá. Podle mě 7 až 10 tisíc teďkon, měsíčně jako odběratelů, si myslím, něco takového. A to už, no, to je dost, to už dneska, jako víš, jak jednu dobu vůbec nenabíhali odběry nikomu? Nenabíhali, no. To bylo nějaký takový období. Ty jsi měl někdy nějaký strajky nebo něco? Na jeden videoklip, Budou zlí, se to jmenuje, tak já v tom videoklipu vlastně mám scénu, kde týpek, to se hodně řešilo v Česku, že týpek chytil psa pod krkem a pak toho týpka někdo zbyl a byl v nemocnici a právě tady tu scénu, jako chytil pod krkem toho psa, tak cenzurovanou, teď už, tak vlastně ve videoklipu to nebylo cenzurovaný ze začátku a dostal jsem až teďkon třeba po 2019 to vyšlo, ne, 2020 to vyšlo, a ne, 2019, sorry, nebo 2020, já nevím, někde v přelomu 2019, 2020 to vyšlo a dostal jsem prostě 18+, a pak to najednou smazali úplně ten videoklip, no a my jsme to potom blurnuli, vydadu mi s tím pomohlo, vlastně YouTube partnership, máš to stejný asi, ne, furt. Jo. No a ty mi s tím pomohli, že mi vlastně odemkli nějaký editor, co na YouTube vlastně jakoby je, a mě odemkli to video, který bylo už bloklý, já jsem to zabluroval, vyšlo to a jako ten videoklip existuje dál, no. To je jako můj největší strike, no. Jinak jsem za nic nedostal, nějaký velký strajk. Žlutej dolar občas a to je takový celý. Pohodičky. Kámo, celkově vyžíváš se v těch konspiračních teoriích? Jako baví mě to, ale nejsem nějaký fanatik. Úplně, a jaká byla třeba teorie, vole, jako nejlepší, jako co tě tak zaujala? Teďko myslíš, jako co se týče nějakého filmu třeba, nebo jako obecně ne, v jako realitě? Třeba, já nevím, vole. Island, kámo, je crazy hrozně, ale to není teorie, jako z velké části. Pravděpodobně. Jako není, to je realita, ale jak si, co by si myslíš, že oni tam dělali, krom toho, co tam dělali? Vole? Tohle, že jo, tovali tohle, vole, jako mě by zajímalo, prachy, kámo, dělali s tím business, jako s těma dětma. Jak jim to mohlo tak dlouho procházet? Jako to chápu, oni byli napojeni na vládu. To byli nejvlivnější lidi, kámo, na světě vlastně, nebo patřili jako mezi nejvlivnější lidi, že jo. Ale to... já nechal, proč to furt dělají s dětma? Nevím, kámo, mě to nevysvětlu. Jako prostě to, je to tak. Asi se s nima dobře manipuluje, vole, nevím. No to je jako jasný, ale spíš jako ale šílený. Ale tohle to bych hrozně neřešil, kámo, ale když jsme u těch konspiračních teorií, kámo, tak ty tady máš, vole, Toy Story, p***ově, nemáš jich tady ranec, kámo, znáš Pixar teorii? Ne. O tom, že jsou všechny ty filmy propojený. Jo, to jo, to jsou. Pixar teorie. No, oni oficiálně nejsou, nikdo to nikdy nepotvrdil, kámo, ale normálně jsou jako fanouškovský teorie. A kámo, ty teorie jsou brutální, to je všechno hrozně například? To je všechno hrozně propracovaný. No, celá ta teorie, kámo, o tom, že, nebo ne, že celá, prostě je to propojený, kámo, podle té teorie. A třeba nějaká postava z jiného filmu je postava vlastně jako úplně z dalšího filmu. Myslím, že v Rebelce. To prostě... Vy, co neznáte ty pohádky, tak vám to asi nic říkat nebude. Já jsem Rebelku nikdy neviděl, ale je tam nějaká stará bába, kámo, v té Rebelce, která se jako zbláznila a ona vytesává nějaký blbosti do dřeva a má tam, kámo, do dřeva vytesanýho toho Sullyho z příšerek SRO. No a je konspirační teorie o tom, že ona je ta bů z toho vlastně příšerek SRO, jo, jo, jo. A že jak vlastně, a že nějak jako ovládla vlastně jakoby tu moc těch dveří, jak oni mohli procházet těma dveřma, jakoby za těma dětma, a že tím jakoby nějak cestovala, proto jakoby nějak cestovala časem do minulosti a je stará, že ho vlastně hledá, jakoby. Že se jako zbláznila nebo něco takovýho, no. Tak to je hustý, no.
To je krutý, ale mně celkově přijde, že už ten Pixar šlo dolů, že oni třeba jak dělají, vole, ty nový díly těchto historií, mi to přijde jako shit už. Udělali jeden jako novej navíc, tu čtyřku, a byl v pohodě, jako na to, že to byla čtyřka. A nebyla už pětka? Ne, bude pětka, je to oznámený, bude pětka, ale hele, Pixar umí dělat dobrý animáky. A když je špatný animák od Pixaru, tak je to minimálně lehký nadprůměr. Třeba Basrak je nějaká, kámo, mě zklamal, třeba. No, já jsem to i nevěděl, mě to nezajímalo. No, a je to taková... A v čem to bylo na hovno? 6,5, 7. No, hele, působilo to prostě hrozně... Nebyl to Pixar, kámo, Pixar má vždycky takový přesah. Ty si řekneš, animovaná pohádka pro děti, kámo, ale většinou ty Pixarový filmy má větší přesah, vole, než debíčka, na který chodí, vole, lidi ožralí, vole, sprdele. Víš, jakože ty filmy jako mají něco do sebe, no. Třeba Vzhůru do oblak, Wall-E, Ratatouille, všechno, kámo. Jo, to byly dobrý, ale teď těch moc dobrých animáků už není. Je nějaká Pixarovka nová, ta je Libová, kámo, Libovej animák, ten Spider-Man kreslený. To je, kámo, ten je top. To je to jednička i dvojka. Ale oni zrušili prej pokračování toho. Nezrušili. Ne? Ale posunuli to kvůli stávce scénáristů tehdy a kvůli tomu, že jako nestíhal nějak ten tým jako v tom Sony, protože byli hrozně přepracovaný nebo co. Ale hele, kámo, skvělý animák. Nemusíš vidět jedničku, můžeš se rovnou podívat na dvojku, kámo, Kocour v botách 2, kreslený, kámo, to vypadá tak dobře, kámo, je to tak dobrý, má to tak dobrou hudbu, kámo, to je animák, vole, u kterého ti budou, kámo, jako budeš mít zimou rávky až na koulích. Jako fakt. To je super, kámo, ten film je libový, ale víš co, já úplně nenávidím, kámo, já vím, že ty jsi přesně ten člověk, který si sedne, vole, doma k filmu a 4 hodiny u toho, nebo a kouká u toho, vole, do mobilu a vole, jde do kuchyně, vole, na 5 minut zpátky. Koukám na to. Já mě úplně sere, když s někým koukám na film a on to má úplně v kámo, já prostě na film fakt musím koukat 100% a musím vidět jako každý detail, abych si potom jakoby dokázal spojit ten obrázek dohromady, jak to bylo vlastně smíšně. A Marvelovky jedeš? Ty nový moc ne, nejnovější, co jsem jel, tak bylo teďkon vlastně, nebo teďkon, to už minulý rok, vlastně seriál Loki 2, jako série, bylo libový. A těším se na Deadpoola a Wolverina, to bude taky libový. Kámo, jaký myslíš, že to bude? Já doufám, že to bude minimálně 8 z 10. Já miluji, kámo, Hugh Jackman jako Wolverine, kámo, Logan, to je jeden z mých nejoblíbenějších superhrdinských filmů. Viděl jsi Logena? Viděl jsem, ale mě přišel hrozně smutný. No ano, ale mě právě na tom baví to, jak je to jiný, kámo. Že to je prostě Wolverine a je tam krev, kámo. Víš, že ta postava najednou má to využití svoje. To bylo poprvé, co tam Wolverine prostě byl. Prostě, kámo, týpek tam měl brokovnici. On mu takhle dal, kámo, že jo, ty drápy, vole. Takhle mu je pustil do hlavy a úplně mu to rozjebalo ksicht. To prostě jak to, nemůžeš udělat v Marvelovce. Jak je možný, že vlastně Logan ke konci toho byl úplně jakoby že je nesmrtelný skoro. Nějak z něj vysáli to adamantium, nebo zabil snad, to je ten jeho klon ho zabil, který jako by ho mohl zabít, já nevím, já už to nepamatuju teď přesně. No to jo, ale jak to, že vole, že se musel jako furt léčit, jakože proč jako ten Wolverine neměl už ty schopnosti, že se vůbec neopravoval, jako tím, že stárnul? Vždyť se opravoval, a, ano, stárnul, ale on kvůli něčemu jinému, já už nevím, já už to nepamatuju přesně, teďko jak to bylo, ale je to dobrý, že to nepamatuju, se to aspoň pustím znova. Mě by zajímalo, jaký bude ten Deadpool tam, mě by zajímalo, jestli tam uvidí třeba Avengers, jestli se tam budou vídat. Určitě, kámo. Jako bude to propojené. Já koukám na ty videa jakoby s těma teoriema, občas něco na mě vyskočí a jakoby pravděpodobně tam bude třeba Kapitán Amerika, víš co a tak. Oni, tam je to vidět v tom traileru, kámo, tam je prostředí, který je úplně stejný jako v Avengers, teď nevím, asi Infinity War, jak tam byly někde v tom jakoby lese zasněženém. Nějaká scéna, nevím teď, v kolikáce to bylo, nebo Age of Ultron možná, nevím, prostě v nějakých Avengerech. Takže tam jako pravděpodobně jako bude nějaký cameo, no, anebo dokonce, jestli dostanou do toho Endgame, jako já nevím. Kámo, kdyby se dostali do Endgame. A domenali to. Ty vole, já si myslím, že tam třeba bude napojení, že se tam uvidí, že něco dojeme a budou volet další pokračování něčeho, já doufám. Ale kámo, teď ten multiverse úplně jako ždímaj. No ale blbě to ždímaj, kámo, nikoho to nezajímá. Teď na tom na Prime Videu. A na Amazonu, tak kámo, je seriál The Boys, teďkom před nedávnem vyšly 3 díly nový série, 4. už a kámo, minulej nebo předminulý rok ten seriál měl víc streamů, než všechny seriály v ten rok od Marvelu dohromady. Že už tak ty lidi jsou z toho unavený a je to seriál, kdo neví, tak The Boys je skvělý seriál, je to dekonstrukce superhrdinů, kde vlastně oni jsou zbrdi hrozný, ty hrdinové. Jo, že? Jsou zbrdi, no. Prostě jako my youtubeři, vole, působíme hrozně milé a jsme vlastně hrozný, ne, jako někdo, u někoho to tak je, vole, snad, jako známe takový lidi. A známe takový lidi a u těch superhrdinech je to skvělý, tam vidíte nějakého superhrdinu, prostě, který je na billboardech, víš, vole, nějaký dětský zásyp, vole, promuje, nebo nějaký takovýhle píčny a pak prostě je tam scéna, kámo, kde prostě rozmírá nějaký děcko v letadle. Jenom, jo, pro potěšení, viděl, jenom pro potěšení, víš co, ale je to, hele, je to skvělý, prostě dobře se na to kouká, prostě není to píčná jak Marvel, prostě úplně, vole, že zachraňuješ celý svět, ale tam se fakt jako řešej
dejme tomu jako reální věci, prostě jak by vypadal reálnej, jako, jak by vypadal reálný svět se superhrdinama, přesně tak jako v tom seriálu pravděpodobně. Tam je díl, kámo, kde mají superhrdinský orgie. Barák jmenuje se to Hero Gazem, kámo, a superhrdinský orgie v jednom baráku. To je to, co lidi chtějí vidět, kámo. Oni nechtějí vidět, vole, jak Amerika Chavez, vole, nebo jak se jmenuje, vole, zachraňuje, vole, celý svět. To nikoho nezajímá. Mě by zajímalo, kámo, jestli třeba někde ve vesmíru jsou ty multiverzi, tam jsou fakt superhrdinové, jestli v tom vesmíru, v tom našem, existují, kámo. To jako, je hodně teorie už, ale. Jako jo, ale myslíš, že jako věříš na multiverzi, ne? Jakože existuje víc reality, nebo takhle jako věřím v tom, že nejsme ve vesmíru jako takovým jako sami. Jo, ale jestli, jako protože jestli ta pravděpodobnost toho, že jsme sami, je jakoby menší, než to, že tady někdo je, jako pravděpodobně v celém vesmíru pravděpodobně je nějaká planeta, kde je nějaký takovýhle jako ale život. Ale to musí být jasný, mě jenom zajímá, jestli jsou nějaký jako planety, kde jsou přímo stvárněny ty naše filmy. To ne, vole, tak to jako nemůže být, tak to by byla extrémní náhoda, kámo. Jako existují nějaký teorie, že existuje nekonečno mnoho jakoby realit, kde se stane úplně všechno. Jako fakt? Jo, že klidně to, co bylo v nějaké, jako to je teorie, kámo, víš co, to je jako, to není nic potvrzené, viděl jsi Interstellar? Ale myslíš, jo, viděl. To je mindfuck, kámo, miluju ten film. Jo, ale to mi přijde takový, že se na to musí někdo moc pojat víckrát. Moc chytrý už. Moc. Mě to bavilo na poprvé. Mickey Mouse. Mě to bavilo jak svině, no. Nebo kámo, thrillery mě hrozně baví. Kámo, my se bavíme o filmech furt. Tyvo. No a co? Jeď, kámo, hrozně na něm přemýšlí, zbytečně. Ale mám to jedno. Trošku, ale. No ale jakoby, takže nemyslíš si, že existuje někde nějaký jako... Existuje někde určitě nějaký život, třeba lidi jako, nebo nějaký inteligentní život a třeba umějí lítat, víš co? Mm. Ale třeba neumějí, vole, mluvit, nebo neviděj, nebo něco. Mm. Víš, jako, že prostě úplně jiný život, prostě jiný živočich, kámo. Nebo úplně jiný dimenzi. To by mě zajímalo, no ale na UFO věříš? Jo, nebo jakože jsou mimozemšťani někde tady, jo? Mimozemský život, to jsem říkal, že jo, předtím, že existuje nějaký mimozemský život určitě. Někde. No ale nedíváš se někdy na ty videa, jak natáčejí ty letející talíře a takhle. Hrozná, kámo. Jako nevěříš na to, jo? Ne, tohle ne, tomuhle nevěřím. Rod Velden, že ho točí videa, kámo, o UFO, jakože občas jako je nějaký report někde a on o tom udělá video shrnutí. To mě baví jako sledovat, ale jako z velký části. Kámo, to jsem čuměl, to jsi snad jediný člověk, co tady je, vole, co nevěří na UFO. Jako, já věřím, že jsou mimozemšťani, vole. Ale nevěří, jsou na planetě ne, tady. Ne, nevěřím tomu, že kámo o nás vědějí, anebo nevěřím tomu, že tady lítají, vole, s těma, vole, talířema, že všechno to, co je natočený, kámo, buď vypadá hrozně na píč, anebo se to vždycky vysvětlilo nějak, že to je nějaký tryskáč, ty, nebo, to jsem čekal, nebo, že meteoro, na to věří. Nebo meteorologický balon. Já jsem v tomhle tom takový skeptický. Já tomu, hele, takhle, já tomu chci věřit. Já chci, aby to byla pravda. Ale prostě už, vole, mě to přešlo, víš co, už prostě vím, že to je píč, tak se nedělám iluze. To je škoda. A na paranormální jevy věříš? Kámo, točili jsme s někým, to nemůžu říct vlastně. My jsme točili takovou sérii, kde jsme byli v nějakých jako na místech, vole, kde se děly nějaký paranormální jevy. Měli jsme tam i ty p***ny jako s těma jako na ty duchařiny. Nějaký ten jako přístroj, nějaký Walkman, který zachytává jakoby nějakou frekvenci, vole, co se jako povídají duchama a tak. A kámo, jako děly se tam šity. Jako fakt? Kámo, byli jsme v kuchyni, byli jsme na místě, kde byla kuchyně, budu říkat přesně, co to bylo, abych to když tak nevyspoileroval tomu, kdo to dokáže spojit, protože ten dotyčný člověk, který to točil, mě poprosil, abych to neříkal do doby, než to vyjde. To není můj projekt, já jsem v tom projektu jenom jako účinkoval Kameo. Jako host, no a my jsme byli v kuchyni a týpek, co nás prováděl tím místem, kde jsme byli, tak on nám dal ty přístroje a měli jsme nějaký ten Walkman, ten vlastně byl náš, teď se, no to je jedno, prostě měli jsme ten Walkman a my jsme ho zapli a ono to vystřihává ticho. Víš, že ty něco řekneš, je ticho, je to takový Walkman na rozhovory nebo na takový poznámky, co se dělali třeba novináři nebo detektivové ve filmech a tak. No a ono to vyplní to ticho právě nějakým tady tím duchem. A kámo, týpek, ten duch nám řekl svoje jméno, on nám prostě ten týpek jakoby nám ukázal nějakou složku, kde prostě byl ten kuchař, no. A tam bylo to jméno, co nám řeklo to v tom Walkmanu. Přesný jméno, kámo. Že jsme se optali prostě na to, jaký je jeho jméno, tak jsme, jako trvalo to kámo dlouho, než, zase to kámo, trvalo to dlouho, než jsme se k tomu dostali. My jsme se ptali na kraviny, možná to je nějaká náhoda zvuků, víš co. Ale v tu chvíli to je reálný, ten pocit. V ten moment. Jak ses cítil, popiš to. Bavilo mě to extrémně. Jako měl jsem respekt, jako choval jsem se tak, jako kdyby tam fakt byli. Víš, že já tomu nejsem, jako jsem realista, ne, jako skeptik. Možná realista než skeptik. Já chci na ty věci věřit a jako bál bych se jako zahrávat si s nějakýma tady těma věcma, ale že bych se toho vyloženě bál nebo něco, to ne. Byli jsme jako na místě, kde to bylo fakt jako úplně, že ta historie tam byla taková jako děsivá a úplně v pohodě. Jsem se tam lehl na gauč a usnul jsem prostě v
děsivým, nejvíc děsivým baráku, kámo, ever, co si dokážeš představit. Jsem prostě ležel na gauči, bylo tam zasnuto, oni tam někde běhali po patře, tučili video, já jsem spal třeba hodinu. Já čumím, že to tě takhle vůbec nerozhodí. Jak to, že to máš tak v píči? Kámo, já točím hororovky už třeba od roku 2018, takže možná i kvůli tomu. A horory mě třeba filmy vůbec nebaví, kámo, hrozně mě nudí jenom horory. Prostě to je za mě úplně nudný žánr a málo kdy je nějaký dobrý horor. Musí to být thriller, kámo, mysteriózní. Nebo Saw mám hrozně rád, ale to je spíš takovej krvák, než horor. Ale prostě nemám rád. Takže horory. Není tam něco jako takového, že by ses fakt bál, nebo že byste něco zaházal? Lekl jsem se tam nějaký věci určitě, to jo, ale nebylo to tak, že bych byl vystrašený extrémně. Spíš mi to dalo tu atmosféru, ten jako malej adrenalin. Bavilo mě to. A je něco, co tě v životě fakt vystrašilo? Kde ses bál třeba jako něco takového? Hele, jako malý jsem viděl Slendermana. Mi přišlo teda. Víš co, ale to je děcko. A tak to popiš, to mě zajímá. Kámo, prostě jsem spál v posteli, bylo otevřený v okno a tam prostě byla žaluzie, prostě se teda žaluzie závěs a prostě se chvěl a prostě jsem tam viděl, kámo, postavu, jak takhle čumí a kouká na mě. A nebo to byla paralýza možná. Jako a mohl se zhejbat nebo ne? To se nepamatuju, ale podle mě to byla paralýza, teda podle mě to jsem si to vymyslel. Se myslím. Víš, nebo jako domyslel jsem si to, já jsem viděl, nebo to byla třeba lampa, kámo, zasnutá, já nevím, víš co. Byl jsem děcko, jako 12-letý a chtěl jsem být zajímavý. Takže prostě takže prostě neřešíš jako takhle. Ne, neřeším. Baví mě jako o tom mluvit, no, třeba. Ale jako kdybych měl fakt jako říct nějaký své reálný pocity, tak k tomu mám takovýhle jako reálný postoj. No a byla někdy nějaká teorie, nebo prostě, kámo, cokoliv z UFO, vole, to mi neříkej, že tě to tak jako nezajímá. Jo, kámo, zajímá, jako mě to baví, teď ti to říkám, že jako já rád sleduju ty konspirační teorie, ty videa o tom UFO a tak, ale reálně já si myslím, že tady UFO nikdy v životě nebylo, prostě nikdy není vyfocený, neexistuje a jestli je v Area 51 nějaká taková věc, je to možný. Ono teďko, ale za poslední rok se to hrozně hrotilo, že prej Area 51, že nějaký týpek říkal, že prostě tam mají nějaký mimozemský věci. Ale kámo, to je Amerika. Kámo, to si myslím, že na 100% musí být. To je Amerika, vole, nevím, kámo, já fakt nevím, jako já jsem skeptik. Určitě to nevím, hele, určitě nikde není veřejná fotka vyfoceného UFO. Není, určitě, reálnýho. Nebo takhle, abys pochopil, UFO je předmět, který jakoby je to nemusí být jako nutně mimozemský talíř, ale to je vlastně objekt, který vlastně není známo, co to je, tak je to UFO. Aspoň teda myslím, že to je UFO, nebo něco jiného trochu, ale vím, že hodně lidí si to jako plete, nějak jako tyhle ty zkratky. Jsem právě jako přemýšlel, že to mě úplně zaskočil, že že, nejsem, úplně, že to máš úplně všechno. Ne, vole, teď nastoupím do auta, vezmu si alobalovou čepici, vole, aby mě nečetli myšlenky, Bill Gates. No a je třeba ještě nějaký zážitek nakonec, co ti třeba ovlivnil život, jako regulérně? Jako něco, co tě trošku změnilo vnímání? Asi rozchod první, bych řekl. To jsem jako se hodně změnil po prvním rozchodu, no. Jak tě to jako ovlivnilo, myslíš dneska zpětně? Nebo jak to vnímal? Hele, zocelilo a naučilo mě to prostě, že nemám být malá ubrečená prostě, takhle bych to řekl asi. Víš, že prostě jako, že je všemu vlastně jak se máš, jako že prostě ty jejich city jsou přednější než tvoje. Víš? Takže prostě tak by ses k tomu měl stavit. Jako je to smutná realita, jsou lidi, u kterých to tak není, ale prostě stane tak se jako to. Víš, co, myslím si, že ten rozchod musíš procítit. Ale zocelil jsem se tak, aby když se mi stane něco podobného, aby mě to nějak nedojebalo, aby moje štěstí nezáviselo na tom. Jo? Jako samozřejmě nechci zase říkat, že to neužívám a prostě nedokážu být jako šťastný, to určitě jo. Nebudu lhát, docela nedávno se mi stalo něco, že jsem prostě jako se s někým začal bavit a najednou to bylo prostě intenzivní. Víš, jako že najednou jsem začal cítit to, co jsem cítil tehdy prostě. Úplně jako dávno, kdy jsem prostě z toho byl dojebanej, ale jako prostě mě to zocelilo, prostě tohle mě zocelilo extrémně, no. A vlastně já díky tomu teďkon dělám to, co dělám. Já jsem jakoby útěchu hledal prostě jako v práci, konkrétně v tom YouTube, já jsem začal hrozně grindit, já jsem začal ukazovat svůj ksejk dvě videích, začal jsem mít ty hororovky, sral jsem na všechno, na všechny a prostě dělal jsem si ten svůj shit a je to nejlepší, kámo, co se mi mělo stát, že jo. Takže jako radíš, že na rozchod je dobrá práce a věnovat se nějakým věcem? Určitě, prostě nesedět a nebrečet a nekoukat do zdi, no. Jednoduše, nalitovat se prostě. No. Mít to v p***i. Uvědomit si, že vlastně jako by si nepřišel o něco, co už nikdy mít nebudeš, ale že musíš dělat něco pro to, aby si měl něco 100x lepšího. Což prostě tak to ve finále jakoby teď je. No, prostě je to pravda. Slyšeli jste to lidi, takhle to je. Ne, tak to je, kámo, tak to prostě je, tak to cítím. A jakoby jsem za to hrozně vděčný. Udělal to ze mě jinýho člověka, lepšího člověka. Každá ta bolest je zmíněn, se z ní nesmíš a musíš ji nechat jako rozproudit, jo? Yes. A je něco tady, na co se můžem těšit? Jako něco big? Ne. Hej, viděl jsi to video s tím Drakem?
Jo, viděl. Kámo, mně přišlo, že všichni říkali, že to je hrozně velký, mě to přišlo normální, jako docela. No mě by zajímalo, jak to bylo velký. Ty jsi to neviděl, to ne. Video? Já jsem to viděl, kámo, mě to třeba přišlo úplně jako... Ukaž, jaký bylo. To bylo, kámo, na... já nevím, ty vole, to bylo natočený, kámo, jako v zrcadle. Mm-hmm. A kámo, zkus se tak někde natočit ty a budeš mít, vole, větší p***o než Drake. Okej. Okay. Víš, jako prostě, kámo, nevím, jako... Takže myslíš, že máš větší p***o než Drake? To nevím, jako to video, myslím, víš, že prostě to, nebudu říkat nic. Ale tak jakoby, jak ukáž to, jak bylo velký od toho Drake. Kamu, já nevím, bylo to na videu, jak to mám poznat, já nevím, jak ten člověk vypadá v realitě. No tak jako myslíš, že to bylo takový nebo jaký? Prostě normální p***o, kámo, žádný nadměrný. Kamu, nebudeme se bavit o p***ech do p***. No dobře, vole, s tebou se dneska vůbec nebavit, vole. No okej, okay. Takže co bys poradil, nebo spíš mi řekni ještě to, na co se můžem těšit. Jako jaký jsou, vole, věci, co ještě tenhle rok můžem vidět. To je dobrý. Mám vymyšlený libový speciál za milion odběratelů. Zuzo, neřekneš, jo? Řeknu. No, tak co? Jak mám track 100 000, tak tohle to bude, jelikož je to o 10 víc odběratelů, o 10krát, 10krát víc odběratelů, tak to bude i 10krát jakoby větší věc. Takže kolik bys dal do klipu? Co? Kolik? To nevím, jako ranec, zase ne, vole, třeba 500 000 nebo tak, jako pár jako maximálně menších jako 100 000, ale tady nejde o to, kolik budu dát do klipu. Prostě bude to hudební formou, bude to delší než prostě obyčejný song. Nebude to jakoby jenom jeden song, bude to takový prostě jako delší projekt, bude to multižánrový a to je jedna věc. To je ale milion, na to je času dost. Potom vlastně jakoby mám v plánu, to řeším už dlouho a je s tím větší sraň, než jsem si myslel. Už jsem si reálně myslel, že to bude třeba venku, ale já dělám, to jsem ti říkal, to jsem neříkal zatím. Mám vymyšlený prostě takový projekt, který je trošičku takový víc jako, nechci říkat televizní, ale na úrovni třeba kanálu, co dělají Sidemeni. Mm-hmm. Jo, tak Sidemeni prostě dělají takový ty videa, prostě nevím, třeba Wipeout, víš co, v realitě, nebo nějaký takový ty korejský nebo asijský prostě show televizní, tak něco jakoby na podobný způsob s ostatníma tvůrcema mám v plánu. Já jsem přemýšlel, jestli to točit k sobě, nebo na to udělat vedlejší kanál. A vždycky jsem jakoby chtěl na to udělat, jakoby, vždycky jsem to chtěl dělat na tom kanále, ale možná na to udělám vedlejší kanál, že to udělám jako projekt tak, takhle vedle, ať to jakoby nemíchám mezi ty svoje videa prostě z hororovek a td. No ale co mám v plánu teďkon, nejaktuálnější jako věc, která jakoby vyjde nejdřív a na kterou se musím soustředit, tak je speciál, točím sérii, která se jmenuje Random Hororovky. To vím. No a já mám epizodu 99, která vyšla a já epizodu 100, to už jsem říkal, jakoby jak ta epizoda bude na nějaký akci a řeknu to klidně i tady. Chci tu epizodu udělat, nebude to hra, bude to jakoby v realitě. Mm-hmm. To je celý, co k tomu řeknu. Prostě to bude jako random hororovka, ale bude to dělaný v realitě. Prostě taková bojovka a bude to prostě jako natočený, zdokumentovaný a prostě bude to prostě jako hororovka v realitě. A to chci udělat jako s tou epizodu číslo 100. Mm. To je dobrý, tak jsem zvědav, kámo. Takže kdy bude milion? Kdy smíš, že bude milion? Když to pogrindím a budu dělat teďkon shorty, tak jako klidně do listopadu třeba nebo do října si myslím já. Hele, já musím točit hlavně, já prostě jsem dement, já jsem úplně jak kdybych byl bipolár, já prostě jednu dobu točím, grindím, druhou dobu zase netočím. Ale to je třeba super, to musím říct, já si extrémně vážím, pokud na to kouká někdo do mě sleduje pravidelně, tak já si extrémně vážím toho, že já si můžu dovolit netočit mega dlouho, já vydám po dlouhé době video z random hororovek, ani to není jakoby nějaký velký návrat v podobě nějakého velkého projektu. A ty lidi přijdou kámo a podívají se na to a má to, vole, jako 100k views prostě, jako zaručených. Hmm. Víš, že prostě jako fakt z toho mám radost. A nemusím tam už jako před x lety, kdy jsem od toho byl takový od osobně, já trochu mě mrdlo a nemusím se podřizovat žádným trendům a pojmenám, víš, prostě pojmenuju to random hororovky, dám tam číslo a dám na miniaturu to, co v tom videu zrovna je a nemusím točit už, vole, žádnou, vole, granny, vole, aby to bylo sledovaný, nemusím točit, vole, nemusím se tam, vole, prostě chovat jako, víš, prostě jsem tam prostě v pohodě, energický, ale je to prostě chill, víš, že přijde mi, že už konečně jsem se k tomu zase jako tak jako napojil. Dřív jsem od toho byl fakt jako hodně odosobně, když jsem to fakt jako vnímal jenom jako něco, co musím dělat, protože nic jiného jako nedělám. Krutý, jako já doufám, že to, tak pojďme se vsadit. Jako co? Kdy bude milion? Do konce roku určitě. Já si myslím, že tak leden, únor. Myslíš? Vzhledem... Ale kdybych chtěl tímhle tempem, tak jo, ale do konce roku to bude milion. Ten speciál nevím, kdy vyjde, jako chtěl bych to před milionem stihnout, mám ještě náskok, 70 000 odběratelů je dost. Jakoby, že na to mám čas, ale třeba já mám herní kanál, jsem si založil a byl to třetí nejrychlej, nebo druhý nebo třetí nejrychlej růstoucí československý kanál minulý rok. Mm-hmm. 2023. Tak o co se vsadíme? 240 000 odběratelů tam mám. O co se vsadíme? Jako o co?
Jako, o co se vsadíme, jestli, tak já se vsadím, chceš že... Chceš být v tom speciálu za milion? Jo. Tak v něm budeš, když to nebude do konce roku. Tak v něm můžeš být. A nebo no, naopak, a nebo naopak. Dobře. No to je jedno. Hele, takže vsadím se, takže dobře, ale tak já si vymyslím, že jestli ten milion nebude do konce roku, okay, tak mi koupíš AirPod Max. Ok. Ok? Dobře. Okay. Dobrý, nemáš dáme... je náhodou už? Cože? Nemáš je náhodou už? Ne, nemám právě. Dobře. No právě proto. Ty chci. Na to nebudeš čekat do konce roku, kámo, budu. Ty si je koupíš, ne, ale ne, kámo, fakt to vydržím. Takže já říkám, že to bude tak leden únor. Ok, já si myslím, že to bude listopad nejpozdějc. Ok. Prosinec, možná, prostě do konce roku. Ok. Nebudu polemizovat. A teď konečně grindit ty shorty a ty. A já ne! Musím být v tom speciálu. Ok, kámo, dík, že jsi přišel. Děkuji za pozvání. To. Takže napište mi, co si myslíte o AirPod Max. Doufám, že si to můžu koupit. Tak jo, čus. A mějte péro, čus. Čus.